Krásný dobrý večer nebo podvečer všem obchodníkům, obchodnicím a tradičně především klientům Purple Trading. Vítám vás u dalšího webináře o aktuálním dění na finančních trzích a hned na začátek vás poprosím, napište nám do políčka chatu, jestli je mě dobře slyšet, jestli vidíte mě a Štěpána a jestli vidíte i na sdílenou obrazovku. Tak, vypadá to, že všechno vidíte, to jsem rád, děkuji za reakci a pojďme na to. Dneska jsme tady se Štěpánem ve dvou. Jarda se k nám bohužel připojit nemohl. Není to tím, že by měl covid, který teda má, ale je to tím, že musíme být každý na svém místě a tady na tu platformu se zatím připojujeme jenom ve dvou, tak snad se to do příště zlepší a všichni se tady zase uvidíme. Jardo, koukám, že jsi připojený, že se na nás díváš, tak pokud budeš mít nějaký zajímavý komentář, určitě nám to napiš tady do chatu, do komentáře. Žádné hejty, prosím tě, ale konstruktivní odpovědi, jak to znáš. Štěpáne, zdravím tě, abych na tebe nezapomněl. Dobrý večer. Hezký večer, přeju všem. A pojďme rovnou na to, co se to děje a co se to hlavně bude dít. Vidíme, že jsem tady přišel už na slide o tom, co nás čeká za semináře 22. To je tento čtvrtek, se budeme zabývat tím, kdo je to Biden, kdo je to Trump, dva kandidáti na amerického prezidenta v tom dalším období. A chtěl bych to pojmout tak trošku bulvárně, vytáhnout nějaké zajímavosti z jejich života, z jejich kariéry, dlouholeté, už oba dva mají svůj věk, přece jenom Donald Trump, tuším, 74, Biden 77, kdyby Joe Biden vyhrál, byl by snad nejstarší prezident, který nastoupil do funkce, a, nebo nejstarší v době zvolení. A myslím si, že jsou na obou stranách zajímavé špeky nebo zajímaví kostlivci ve skříni, kteří jednak už možná vyšli najevo a jednak možná ještě ani najevo nevyšli, protože to známe před volbama a čím více ty volby blíží, tak tím více kostlivců ze skříně vypadává kandidátům. A myslím si, že o tom by měl být hlavně ten čtvrteční webinář, to znamená, že jestli máte rádi bulvár, připojte se a dívejte se na nás ve čtvrtek v 17.30, tuším to je, nebo v 18, teď nevím, mrknu se, řeknu vám to ještě před koncem webináře. Štěpáne, já se tě rovnou zeptám, jak to aktuálně vypadá v tom klání, kdo má navrch? Jsou ty preference Joea Bidena opravdu o tolik vyšší než Donalda Trumpa? Já teď tady koukám, jak vlastně máme ten podnadpis toho čtvrtečního webináře, tak klání, které hýbe světovou politikou, a možná je to opravdu tak, že to hýbe hlavně tou světovou politikou, protože co se týká vlastně finančních trhů, tak tam zas taková nervozita vidět není, nebo ta nervozita tam vidět je, ale není to úplně zas tak, že bychom to mohli přiřadit právě tomu klání dvou prezidentů nebo kandidátů na toho prezidenta. Jinak, co se týká, tak oni proběhli nějaké meetingy, kdy vlastně oba dva kandidáti vlastně jeli do těch států, které ztrácí nebo které potřebují vyhrát. Například Trump jel do Floridy, která, nebo na Floridu, která jako evidentně zatím patří Bidenovi. Biden zase jel do, teďko nevím, kam to vlastně ani jel, myslím, že do Wisconsinu. Každopádně oba dva měli tam nějaké meetingy, tam v podstatě proběhla jenom nějaká, dalo by se říct, konverzace nebo interview, které, co jsem tak koukal, tak to nepřineslo nic zásadního. V podstatě tam jenom bylo zopakování těch, ať už otázek, odpovědí na covid, jaký je na to jeho pohled jednotlivého kandidáta, co se týká vlastně těch dalších věcí, celkově ty klimatické změny, leadership. V podstatě to bylo všechno probráno a asi víceméně zopakováno to, co už jsme dosavadně slyšeli. Takže na základě toho asi úplně nějaký zásadní změny se čekat nedají v těch preferencích, které aktuálně vidíme, ale zatím Trump tedy furt prohrává nad Bidenem. Biden, jak vidíme, tak vlastně zatím vede v těch svých předvolebních průzkumech. Furt tam jsou samozřejmě státy, které to budou rozhodovat. Vidíme vlastně, že to bude ten Texas, asi to bude, nebo vypadá to tak, že to bude klíčový stát. Ještě tam je Georgia, která je v podstatě na takovém rozcestníku, co jsem tak koukal. Ale zároveň mezi to jsem sledoval, snažil jsem se sledovat vlastně lidé, co
chtějí jít k volbám, respektive ať už šli, nebo už půjdou, protože teď to samozřejmě to volení těch kandidátů vlastně probíhá ještě před tou samotným úterním 3. listopadem, kdy je ta přímo ta volba, tak většina z těch lidí, kteří byli tázáni na to, jestli koho budou volit a proč, tak vypadalo to, že jsou už rozhodlí a na základě toho v podstatě svého přesvědčení, který už měli předtím, než vůbec proběhly nějaké prezidentské debaty a dokonce jsem četl ta statistiku, že nějakých skoro až 90% lidí už má rozhodnuto o tom svém kandidátovi a to, jak dopadne ta prezidentská debata, která nás čeká, tak nějakým způsobem nezmění ten jejich názor. Takže to je poměrně zajímavý, jinak myslím, že nějakých necelých 30 milionů lidí už odhlasovalo, očekává se nějaká, myslím, že to je nějakých 150 milionů lidí se očekává, že půjde k urnám volit, takže máme to v podstatě hezky dělitelný 5. Takže 1/5 už nám odvolila. Poměrně zajímavé číslo, většina z toho byly, myslím, že demokraté, takže většina odvolili demokraty a to jsou samozřejmě, to se to očeká, protože to jsou ti, co chtějí tu změnu teď v té politice, ale toho Bidena nebo Trumpa pravděpodobně podrží až právě ty zastánci toho tradičního losování, ne toho korespondenčního, které podporují především demokraté a republikáni si stojí za tím, co samozřejmě řekl už několikrát Trump, protože bude docházet právě v tom korespondenčním losování k různým podvodům a tak dále. Na Floridě se začalo volit dnes nebo včera začalo to korespondenční hlasování. Je možné, že se na ty fyzické, na ty prezenční volby, kdy voliči půjdou do těch volebních místností, možná ani nedostane, vzhledem k tomu, že může přijít nějaká druhá vlna covidu, která bude ještě horší než ta první v Americe, bude to vypadat podobně, jak v Evropě bude hrozit lockdown, nebo to není varianta a volby by se v takovém případě třeba odložily? Myslím si, že se volby neodloží, ale pravděpodobně tam dojde k nějakému, dejme tomu, jak bych to řekl, takový přeměně té sociologie nebo toho sociologického vnímání, že prostě většina lidí nebo někteří třeba radši nepůjdou k těm volbám vůbec. A já si myslím, že republikáni půjdou taky tak, i kdyby přišla nějaká druhá vlna. Já si myslím, že ten lockdown nepřijde. Trump je výrazně stojí proti tomu lockdownu, právě že ten lockdown by mohl nastat v případě výhry Bidena a nějakého výraznějšího nárůstu, tak myslím si, že tam je mnohem větší pravděpodobnost toho, že by tam přišel nějaký plošnější lockdown. Jinak já si myslím, že republikáni půjdou. Viděli jsme to vlastně v těch několika projevech Trumpa, že v podstatě se snaží tu nemoc, vyčítá mu to i Biden, že to snaží vlastně zlehčovat, že vlastně furt je to v podstatě poměrně seriózní virus, který může řadu lidí ohrozit na životě. Takže je to asi otázka spíš taková hypotetická, ale já si myslím, že se odvolí za jakýchkoliv okolností a myslím si, že ten lockdown asi nepřijde, i kdyby tam byl nějaký výraznější nárůst. Konec konců ještě nejsme ve Spojených státech ani na těch číslech, kde jsme byli někdy v průběhu, myslím, že to bylo přelom červenec, srpen, kdy jsme tam vlastně atakovali nějaký rekordní úrovně nějakých 70 tisíc nakažených za den, takže tam ještě tam je vlastně nějaký prostor v úvozovkách, prostor k tomu, aby jsme překonali tyhle ty úrovně, ale jasně, se odvolí. Ještě poslední otázka, Štěpáne, k těm volbám, když se podíváme na aktuální preference, které tady máme na obrazovce, vidíme, že Joe Biden de facto má těch svých 270 víceméně jistých, i kdyby Donald Trump získal na svou stranu Texas, Floridu, Ohio, Georgia, tyhle ty velké státy, tak mu to stačit nebude. A podíváme-li se na ty leaning demokratické státy tady, který mají 72 volitelů, který z nich by teoreticky mohl přejít na stranu Donalda Trumpa, kdyby nějaký. Je tam ta možnost? Tak ta možnost tam určitě je. Ono, ta statistická odchylka tady v těch předběžných výpočtech nebo těch půlech, tak je poměrně velká, když uvažujeme, že se zeptali, dejme tomu, já nevím, já myslím, že v Čechách to vychází snad z nějakého tisíce respondentů, tady to asi nebude zas tak úplně mimo, protože některé ty státy jsou více obilné, některé méně, což samozřejmě vidíme už u těch volitelů nebo u toho počtu těch volitelů.
spíše by se dalo z logiky věci uvažovat, že Trump by mohl na svou stranu stáhnout nějaké méně lidnatější státy, takže možná Nevadu, možná Wisconsin, ale jako těžko říct tuhle tu chvíli, tam já nevím přesně, jaká je úplně, jaký tam je rozložení v těch jednotlivých státech. Já si myslím, že tam se bude hrát ty tosapy jako především a ten, třeba ten Texas se může ukázat, že dopadne Texas a Florida a Georgia bude a Ohio. To jsou klasický swing state, nebo Texas nebyl klasický swing state, ale Ohio je třeba například klasický swing state, takže tam v podstatě nikdy nikdo neví, kdy, co a jak. A dokonce Trumpovi minulý rok nebo minulou volbu prezidenta, tak mu právě pomohlo, že objel tyhle ty swing statey těsně před těmi volbami a nakonec tak vyhrál ty volby. Takže teď mu to samozřejmě neumožňuje ta pandemie, nebo umožňuje, ale ta účast není tak velká, jak on by si sám představoval. Takže ještě uvidíme, ještě tam je samozřejmě nějaký čas, je tam kolik týden a půl. No, dva týdny necelý, jo. Přesně dva týdny vlastně do voleb. Je to přesně dva týdny do voleb. Přesně dva týdny do voleb a jako za tu dobu se samozřejmě může klidně Trump stihnout 22. debatu a potom může vyjet na víkendovku na nějakou tour po těch právě swingových státech a možná i nějaký ty leaning statey, co se týká těch demokratů. A takže třeba ten Nevadu nebo Wisconsin, ale zase záleží na té epidemiologické situaci, která tam je v těch státech a jak k tomu ty státy budou přistupovat, jestli tam vůbec bude něco podobného povoleného nebo ne. A v Americe aktuálně největším tématem je asi ten stimulační balíček. Fiskální stimul ze strany vlády, na kterém se snaží už několik týdnů dohodnout demokraté z republikány senátu a momentálně je ta situace taková, že Nancy Pelosiová, reprezentantka demokratů, dala republikánům deadline do konce úterý, respektive dala jim 48-hodinový deadline, který vyprší na konci nebo dnes večer amerického času. A pokud vyslala signál, že pokud by chtěli mít republikáni fiskální balíček nebo fiskální stimul připravený ještě do voleb, tak by to měli stihnout v tomto deadlineu. Já jsem se díval aktuálně, žádné informace o tom, že by ta jednání nějakým způsobem se vyvíjela, ať už tím nebo oním směrem, nejsou, ale pojďme se podívat, co na to říkají finanční trhy. Tak jsem být dneska víceméně stabilní, možné, že se čeká prostě na výsledek toho, jak to jednání dopadne a do té doby... No čeká určitě, já myslím, že tam není úplně zas tak vysoký očekávání toho, že by se ten balíček dohodnul, ale je tam určitě nějaké očekávání, že nějaká zpráva přijde, že prostě, ať už negativní nebo pozitivní, tak že bude trochu jasněji o tom, jestli ten balíček se podaří dotáhnout do ať už do těch prezidentských voleb, anebo se bude muset počkat až na ty prezidentské volby. Ono Trump několikrát otočil v podstatě o 180 stupňů, nejdříve vlastně zrušil ty jednání, vlastně, to bylo někdy před minulý týden. Nejdříve to úplně zrušil ty jednání, poté přišel s tím, že ty jednání znovu obnovuje, a potom přišel s tím, že navyšuje teda ten návrh, nebo respektive ten návrh, návrh ty výše toho fiskálního balíčku. Nakonec tenhle ten týden nebo přes víkend přišel s dalším návrhem, že chce ještě vyšší balíček, než navrhují demokraté, což je docela paradox, protože republikáni absolutně si stáli za tím nižším balíčkem, takže i z řad republikánů tam přišlo hodně takových dost nelichotivých, dejme tomu, zpráv na adresu právě Trumpa. Takže jako Trump to otáčí samozřejmě tak, jak se mu to hodí a samozřejmě jsou to furt, dalo by se říct, spíš populistický řeči, než že by to bylo založené nějak na tom, aby se dařilo ekonomice a nebo potažmu teda finančním trhům. Je to spíš udělený tak, aby přitáhl na tu svoji stranu co nejvíc voličů. Dokonce teď jsem koukal nedávno ten jeho Twitter a on tam jenom tak jako jedno heslně tweetoval v podstatě stylem Georgia, nebo stát Kalifornia, je teďkon prostě katastrofální, volte Trumpa.
Star Georgia, katastrofální volte Trumpa. Takže jako takový hesla, který vysílá se do internetu a myslí si, že mu to možná mu to bude fungovat. On samozřejmě má nějakým způsobem pravdu, konec konců v Kalifornii tam je hromada bezdomovců a tak dále, lidé tam vlastně spí na ulicích a tak podobně. A tam jsou na to dobré podmínky, že jo, 25 stupňů celoročně. Není to úplně zas tak zlý, no, je to určitě lepší. Zkus být na ulici někde v Montáně. Není to zas tak. Má to svůj určitě účel, proč oni jsou v té Kalifornii, to jako o tom nepochybuju, to určitě, jo. Ale nicméně, co jsi říkal, určitě i s tím balíčkem je to velký populismus, protože Donald Trump, mimo to, že vlastně přišel s vyšším balíčkem, on přišel opět s tou dávkou určité, nevím teď, kolik to bylo dolarů, jaká byla ta výše, jestli $1,200 nebo něco takového. Zase pro každého, jo? Prakticky to, co bylo, chtěl rozdat ty peníze, koupit si ty voliče, kdežto ten balíček, o kterém jednají republikáni s demokraty, nebo jednali, tak naopak měl být strukturovaný trošku sofistikovaný, než ty peníze prostě rozdat lidem. Jo, souhlasím, no. To je právě ono, že Trump se to snaží těsně před volbama vlastně nějakým způsobem, nebo všemi způsoby strhnout na svoji stranu. A právě ten fiskální balíček je naprosto ideální ukázka toho, jak ta Trumpova politika v podstatě jako poslední dobou funguje. No. Takže uvidíme, jestli to se to nějakým způsobem dotáhne. Pokud by se to nedotáhlo, tak ono v obou případech by to bylo nějakým způsobem pozitivní pro ty trhy, protože ať už Trump tak bude usilovat o to, aby ten fiskální balíček v nějaký formě prošel. Biden na druhou stranu uvažuje nad tím, nebo uvažuje, se snaží vlastně protlačit vyšší fiskální balíček, očekávají se nějaký vyšší vládní výdaje, takže pro trhy by to mělo být vlastně tak i tak pozitivní, ale jako těžký, začal jsem se na tím trošku zapřemýšlet, jako nad těma východiskama, co by se asi tak mohlo stát, ono, já si myslím, že ta jak jsme viděli a koukali jsme vlastně na tom webináři, který jsme měli, to bylo ve čtvrtek někdy před minulý týden, tak tam ta první reakce toho trhu bylo prostě propad a potom vlastně nějaký růst zpátky. Já si myslím, že by se tohle to mohlo klidně stát letos znovu nebo nějaký takový podobný scénář. To znamená vlastně nejdřív něco silně negativního, potom silně jako pozitivního pro ty trhy, pro který by se to nakonec vyložili, takže není to zase tak hrozný, vlastně, jak jsme očekávali a konec konců ten prezident, ať už ten nebo ten, udělá všechno pro to, aby udržel tu ekonomiku nějakým způsobem expanzi nebo dostal ji do té expanze dneska, tuhle tu chvíli. No zatím to tak vždycky bylo. Když jsem se díval na výsledky amerických voleb a na reakci finančních trhů, tak vždycky po tom zvolení ty trhy rostly. Je to možná dáno tím, že obecně akciové trhy rostou. Ale další tweet Donalda Trumpa z tohoto týdne mluví o tom, že já to tady mám zrovna otevřené před sebou, jo? Že pokud vyhraju, tak finanční trhy, akcie půjdou na all time high, nová all time high. Když to když vyhraje Biden, tak prostě bude apokalypsa. Což jako co jiného čekat, nicméně ty fakta nebo ta statistika samozřejmě hovoří, jak hovoří. Druhá věc je, jak to vypadá aktuálně s covidem a pojďme se na to rovnou možná podívat na ty počty nakažených, už dlouho jsme se tady na to nedívali. Tak aktuálně Amerika stále na prvním místě, je to přes 8 milionů nakažených, Indie 7,5, pomalu to dohání. Nevím teď, jestli Indie kolik dělá testů, jestli je to srovnatelné s Amerikou, asi pochybuju. Asi těžko, no. Já teď přiznám se, že nevím, ale jako samozřejmě Indie, celkově ta infrastruktura zdravotnictví je tam jako tristní oproti Spojeným státům. Jo. Je tam hodně víc lidí. Že já nevím, jestli Indie má přes miliardu, asi určitě má přes miliardu, ne? To má možná taky jedna, jedna, dvě. 1,1 miliardy. Takže vidíte, že v podstatě, nechci říct zanedbatelný číslo, ale jako v poměru s tou populací je to samozřejmě trochu menší číslo, než třeba ve Spojených státech. Jo? Takže tam ty testy evidentně i docela chybějí, takže to testování není tak rozšířený. No a teď koukáme na tu Ameriku, vidíme, že ještě tam nejsme na těch úrovních, kde jsme byli vlastně někdy červenec, srpen. Takže To nejsme, jo, ale když se podíváš, tak oni měli ten hlavní pík, byl někdy v polovině července. Jo, to už tady v Evropě bylo víceméně všechno otevřené. Jo, já jsem na konci července byl v Chorvatsku na dovolenou, úplně v pohodě,
A v Americe to bylo nejhorší. To znamená, že pokud teď to tady začíná být hrozné, kdy to může být hrozné v Americe, listopad, prosinec, jo, a pak bude záležet samozřejmě, co se bude dít v tom roce 2021. Jestli americká vláda, americká centrální banka budou podporovat trhy, jestli budou mít kam růst. Otázka. No, ono vlastně i když se podíváme na nějakou tu jako přímo chřipkovou sezónu, tak většinou vlastně těch chřipek přibývá nejvíc někdy, že to je leden, únor, březen, že jo? Že to je nějak až v nějakém tom píku té zimy, že to jako i ta chřipka vlastně chodí v nějakých vlnách a ta první vlna, teda to bychom měli čekat teďkon při tom, při té výraznější změně počasí, ale potom, jak je leden, únor, tak tam... Protože já jsem schválně se snažil dohledávat, že jednou mě zajímalo, jaký je to porovnání, když každý mluví o tom, že to je vlastně jenom horší chřipka, tak kolik teda lidí umře přímo na chřipku. Myslím, že umře přímo na chřipku, jakože to je hlavní příčina, tak tam je nějakých 1000 lidí, myslím, že to bylo 1000 lidí, nebo 1500 lidí snad v České republice za minulý rok. A... To je absolutní číslo nebo na 100 000 obyvatel? Ne, to je absolutní číslo. To je absolutní číslo a je to přímo, je to přímá jako primární v podstatě příčina toho úmrtí je ta chřipka. Jo, a pak jsou další úmrtí, které jsou v podstatě v závislosti jako sekundární, že ta chřipka tam hraje spíš sekundární roli. Jo, a právě tam jsem našel, že nejvíc těch úmrtí přichází právě leden, únor, březen, nebo snad přelom ledna, února, kdy by se dalo říct, že to je v nějakém tom absolutním píku ta chřipková epidemie. Jo, tady to máme aktuálně teda na COVID hlášeno 1500 úmrtí, jo, což ještě nejsme na konci roku. Mm-hmm. No, asi to není jenom chřipka. Konec konců, až tu Jarda bude, tak povypráví. Já se přiznám, já jsem byl dneska na test, protože jsme se s Jardou viděli v kanceláři minulý týden. A není to moc příjemné, no. Kdo to byl, tak asi ví. Samozřejmě dá se to vydržet, ale se to hluboko do nosu to strkají. Až do mozku. To ti tam mumifikovali a takhle vlastně brali těm mozek těm mumím. A já bych se bál, že mi tam dají nějaký čip. Jo. Moderní, že by tam mask stál někde za to. V čem má prsty. Dobré, pojďme se podívat na další téma. Štěpáne, jak to vypadá v otázce Brexitu? O víkendu jsme měli jednání mezi Velkou Británií, mezi Evropskou unií. Ohledně toho, jak to bude, došlo tam nějakému výraznějšímu posunu, nebo jsme pořád na tom stejném bodě jako minulý týden? No, vypadá to, že jsme na tom stejném mrtvém bodě. V podstatě, co se týká nějakého vyjádření Borise Johnsona, který já osobně jsem čekal, že přijde nebo ne, že by mohlo přijít, tak nepřišlo. Přišlo akorát vyjádření, ať už Michaela Berniera, což je hlavní vyjednávač za Evropskou unii, nebo hlavního vyjednávače za Velkou Británii, a tam v podstatě z obou dvou táborů bylo cítit taky trochu zklamání. Vyjednavači vlastně Británie cítili zklamání z toho, že lídři Evropské unie a prezidenti na tom summitu nedokázali nějakým způsobem se přiblížit tomu, aby udělali nějaký kompromis. Na druhou stranu Evropská unie neustále vyčítá právě Británii to, že ona sama neumí udělat kompromis v těch hlavních otázkách, ať už to je biznisu, hospodářské soutěže, ten rybolov, který furt omíláme. Takže tohle jsou ty hlavní otázky. Bavili jsme se o tom několikrát, že to v podstatě je něco, co je možná pro někoho může být bizarní, že se to nedokázalo furt vyřešit. No a v podstatě furt jsme na tom stejném bodě, kdy Boris Johnson si sice řekl, že by to mělo být právě do minulého pátku dořešený ta dohoda, aby se to stihlo tedy do konce roku definitivně uzavřít ty společné vztahy. No, vidíme, že nakonec teda nic takového nepřišlo, takže budeme muset zase čekat a je to, ten timing je hrozně špatný, jo. My jsme nad tím zrovna i přemýšleli, že, nebo já jsem nad tím přemýšlel aspoň sám, že jsem to neprobral s Adamem ani, že by na to samozřejmě byl zajímavý nějaký webinář, že bychom to nějakým způsobem projeli, ale je tam, ten timing je prostě hrozně složitý, protože nikdo neví, jestli se to dohodne, já nevím, tenhle ten týden, příští týden, jestli si to vůbec dohodne někdy v listopadu nebo v prosinci. No, ale ještě, pane, za mě je ten timing jednoduchý. Jo? Prostě uděláme silvestrovský webinář, jednání, protože to tak dopadne. Jo? Já si nemyslím, že to bude jinak.
No asi máš pravdu, já se taky jako přikláním spíš tomu názoru, že proběhne nějaký emergency summit na konci roku a fakt prostě se to pojede, se to do ráda a bude se to muset nějak vyřešit, protože přece je to ve zájmu nějak všech a kdo ví, možná přijde zase nějaká jako pojistka něčeho, pojistka rybolovu, jak byla pojistka jako z Severního Jirska a jako aby alespoň něco dovolilo. Souhlas. Na Libře volatilita zatím teda nic moc. Ani intradenně. Já si myslím, že ona ta Libra je na to už trošku taky adaptovaná na tu situaci. Až tam dojde k nějakému průlomu, tak si myslím, že to může pro ní něco znamenat. No, takže ne. Já bych jenom možná chtěl připomenout, pokud máte nějaké dotazy, napište nám je tady do polička chatu. My na ně rádi zodpovíme, zatím tady žádná otázka nepřišla. Pokud to bude k tématu, budeme se tomu věnovat hned. A pokud ne, tak se na to koukneme na konec. Ale ten konec se hodně rychle blíží. Možná, Štěpáne, já si tady půjdu rozsvítit, ty bys zatím mohl říct něco o zlatě, na které se tady také často díváme. A to zlato podle mě trochu ztrácí dech. Když se podíváme po tom proražení 2000 dolarů za ohrojskou unci, tak jsme víceméně v klesajícím trojúhelníku, pak jsme to prorazili, teď zase jdeme v bočním trendu. A no, je reálné, že se opravdu dostaneme někam ještě výš, než bylo tady to high, nebo to zlato prostě našlo svou férovou cenu. Já jsem si zakončil výborně, protože já si myslím, že jsme tady našli možná už nějakou férovou cenu na těch 1900 dolarech a furt se budu možná opakovat, ale myslím si, že tam hlavní roli bude hrát a především ten americký dolar, to, jak bude reagovat on na ty rizika, to znamená, když už bude risk on, risk off, tak americký dolar na to reaguje inverzně. No a jinak, co jsem ještě v podstatě něco zajímavého, tak jsem sledoval COT report například na zlato a z toho vyplynulo, že vlastně velcí spekulanti, i ty hedgers, i ty vlastně nekomerční subjekty v podstatě už začaly nějakým způsobem uvolňovat ty svoje sázky na růst zlata, takže ať už ty, co se hedžují vlastně, nebo normálně obchodují se zlatem, hedžují se tu cenu, nebo jaký spekulanti, kteří vlastně na futures trzích spekulují, ať už na růst nebo na pokles té ceny, tak právě ty sázky na ten růst výrazně klesly a naopak začaly růst ty sázky spíš na ten pokles. Takže já si myslím, že všechno naznačuje tomu, že zlato pravděpodobně těch 2000 možná do konce roku ani nepřekonáme. Úplně bych ho neodepisoval na druhou stranu, ale myslím si, že spíš z pohledu nějaký technický analýzy už je to docela dobře obchodovatelný trh, protože jak vidíme, tak se tam držíme nějaký range. Viděl jsem i vlastně jednoho klienta, který vlastně ukazoval, jak nějaký obchod na tom zlatu, takže evidentně to tam fakt jde. Jde tam chytat ty trendy krátkodobý nebo krátkodobý trendy. To jsou v podstatě intradenní trendy. Jo, ale je vidět, že jako technicky se to dá mnohem lépe obchodovat, když je to teď v té range. Když to jede tím jedním směrem, tak samozřejmě je to příjemnější, je to jednodušší chytat jenom jeden směr, ale pro nějaký dlouhodobý konzistentní trading je tady to, dalo by se říct, že ideální nějaká konstelace toho trhu v tom aktuálně, jako kde se teď nachází. Takže kolem těch 1900 dolarů ani bych se nedivil, kdybychom tam zůstali plus minus do konce roku, ale 2000 dolarů si myslím, že už asi nepřekonáme do konce roku. Musel by tam být nějaký hrozný výplach na americkém dolaru. Zároveň by to muselo být spojený s tou druhou vlnou, což se samozřejmě může stát v Americe, ale už nám ukázalo to zlato, že není zas tak rizikově zaměřený jako nějaký, dejme tomu, safe haven měny, ať už dolar nebo japonský jen a tak podobně. Jo. Koukali jsme, nebo ty jsi zmínil, že by musel posílit americký dolar, zatím to tak moc nevypadá, na páru s eurem to euro hodně ožilo teď v tomto týdnu. Já bych to možná spojil rovnou tady s otázkou od Jiřího, ten se ptá, jaký je náš názor na vliv amerických voleb na Evropskou unii a speciálně potom na DAX. Tak to je škoda, že tady teď nemáme Jardu, který by tomu určitě měl co říct. Štěpáne, ten dopad byl určitě veliký, protože všimněme si, co dokázal za 4 roky Donald Trump, kolik těch dohod mezinárodních zrušil, od čeho všeho odstoupil. A bude to mít dopad znovu třeba, kdyby v případě Joea Bidena jeho vítězství
si tyhle ty smlouvy obnovovaly, nebo Donald Trump víceméně už zrušil, co mohl. Už EU je jasně vymezená a myslím si, že spíš se zabývá Čínou než Evropou. Když... Jo, tam byla nějaká poslední v podstatě nějaký právní souboj tam, a pokud se nepletu, tak to bylo tam kolem subvencí na Airbus od Evropské unie, kde Amerika, dalo by se říct, že vyhrála u Světové obchodní organizace a tam vlastně uspěla s tím, že můžou uvalit nějaký cla. Já si myslím, že celkově ten protekcionismus a to napětí v mezinárodním obchodě tam trochu klesne, kdyby náhodou vyhrál Joe Biden, takže by to mohlo mít příznivý vliv na nějaké společnosti, které profitují právě z toho mezinárodního obchodu, ať už Spojených států a Číny. Určitě BMW, Daimler budou mít nějakou váhu v tom v DAXu a právě jsme slyšeli vlastně, že Trump měl docela problém s evropskými automobilkama v Americe, takže tohleto si myslím, že může mít primárně spíš pozitivní vliv na vývoj DAXu a nějakých dalších evropských indexů. Teď jsem tady ukázal tak schválně, jakou tam máme váhu. Nebo... Bayer, farmacie 10%, Daimler 9%, BMW 3,5%, Siemens skoro 8%, to jsou takový ti největší hýbatele. No, takže SAP, že jo, takový technický gigant. No, takže já si myslím, že by to mohlo být spíš pozitivní pro ten DAX, jo, kdyby vyhrál Biden. Na druhou stranu, pokud vyhraje Trump, tak nám slíbil, že akciové indexy budou do konce roku zase na all time high, takže to uvidíme. Jo, může se stát všechno, no, takže těžko říct. No. Ale jako ten vliv tam samozřejmě určitě bude na Evropskou unii a celkově ten souboj nebo ten v uvozovkách tarifový nebo jak se to jmenuje, obchodní válka, tak to by bylo taky zajímavý. Souhlas. Já jsem tady už přichystal graf eura s australským dolarem. Můj jmenovec Adam se tady ptá, jaký máme názor na euro aud a průraz D1. A k té otázce ještě, jestli si dokážeme představit silnější pohyb třeba 2000 PIPS z dlouhodobého hlediska, jestli bychom podporovali takový trend, ty aktuální zprávy. No tak ten průraz je tady jasný, že jo? Tady jsme viděli nějakou hladinu dokonce, na kterou ten trh narážel už někdy začátkem roku. Tady vidíme v tom, podíváme ještě, no je to zajímavá hladina, jo? Když se na to podíváme, teďka je to vlastně tady na tom spajku z léta 2019, uvidíme, jestli se dostaneme ještě výš, ale teoreticky, pokud by to euro mělo být takhle silné. Jo, vypadá to zajímavé, protože australský dolar v podstatě začal teď docela klesat, což tam bylo nějak, jo, i vlastně dneska myslím, že to bylo zveřejněný zápis ze zasedání australské centrální banky, kde ten guvernér upozornil, že ty sazby můžou jít klidně do negativního nebo do záporu, takže to je samozřejmě zpráva, která je hodně negativní pro australský dolar, no a euro z nějakého důvodu teďkon posiluje, nevím, jestli tam byly vlastně nějaké zprávy o tom poměrně úspěšném úpisu těch SURE se to jmenovalo, ty dluhopisy pro podporu evropské ekonomiky, kdy Evropská unie si tam půjčovala od nějakých investičních subjektů. A ten zájem o ty dluhopisy byl obrovský, takže možná to, že to očekávání nějakého rychlejšího růstu a podržení právě těch pracovních míst, což je ten důvod toho, proč byly ty dluhopisy upisované především, tak to pomáhá euru. Na druhou stranu australský dolar je právě pod tlakem z hlediska té monetární politiky. A taky tam byl nějaký spor s Čínou, kdy Čína zakázala vlastně dovážet bavlnu z Austrálie, takže nevím, co tam vlastně k tomu vedlo čínskou vládu, ale celkově jako fundamentálně to jako dává smysl spíš ten long, ale nevím, 2000 pips, to je jako těžko říct. Jako z těch cen, kde jsme teď, by to znamenalo
znamenalo hodně, že jo, to, to bychom se museli dostat někde až tady do těch hranic, kde jsme byli. No, tam si myslím, že jako je to, samozřejmě může se to stát, ale jako tady to je covid volatilita, jo? To je úplně o něčem jiném. Ale tak tam... to znamená, že při druhé vlně to přijít nemůže, jo? Ale já si myslím, že není šance, aby to tam postaly ty běžné fundamenty, jo, export a tak dále. A jo, jako prostě, když se zhorší ta covidová situace, když přijdou nějaké lockdowny, tak si myslím, že to teoreticky možné je, ale to by muselo znamenat výplach na všech trzích. Vlastně zrovna ten euro-udo je právě ideální na to obchodování, ale samozřejmě proč ne? Jo, může se stát, no. Tam jako muselo by fakt dojít k tomu, co přesně došlo, jo, že australský dolar se ocit pod hrozným tlakem jako samotný proti americkému dolaru a euro v podstatě bylo v té ohromné volatilitě, takže proto se tam jsme se dostali na ty úrovně, kde jsme, takže já si myslím, že nebo takhle, kdyby to byl můj nápad na nějaký obchod, tak já bych na to určitě nesázel. Ale jako nějaký pohyb tam přijít může. Ještě jako fundamentálně dává smysl nějak se zapojit do toho růstu, vyhledávat třeba nějaký longovější obchody, ale jako 2000 pips je prostě hodně. No. A když si vemeš, tak od roku 2013 je to euro proti Australovi nejsilnější. Jo? A kdybychom odfiltrovali ten jarní covidový pohyb, tak jsme de facto na horní hranici toho kanálu, jo? Takže vlastně on může přijít jak breakout, tak se to může otočit a držet se to tady vlastně v tomhle trendu. Jo? Takže, jak říkám, bude otázka. Jo? Podle mě, pokud ten breakout přijde, tak to bude právě kvůli nějakému covidu a teoreticky pak je tam možných těch 20 tisíc. Teoreticky jako může tam být dobrý risk reward tady na tom tradu, ale ta pravděpodobnost si myslím, že není to úplně jasné, ale určitě je zajímavé sledovat. Díky za nápad, Adame, můžeme to tady třeba příště zase nadhodit a sledovat pomalu tu situaci. Určitě to nebude, nebo mohla by to být záležitost, dejme tomu spíše týdnu, měsícu, než se k tomu dostaneme. Ale kdyby to mělo jít tak rychle, vidíme, jak to šlo rychle tady na tom jaře, že jo? Tak už je to pár dní a je tam těch 20 tisíc. No, kežby to někomu takhle vyšlo. Dobré, pojďme na další otázku. Honza se nás ptá, kdy prosím Bitcoin spadne na 3000, aby ho mohl pořádně nakoupit. No tak Bitcoin na 3000, tak to si myslím, že byl tam, ani tam nebyl v tom březnu, vidíte. Už je to hodně, jako 3000 je docela daleko. Kdy jsme tam byli naposledy, no, v podstatě jako hrozně dávno. A když sledujete vlastně nějaký ty zprávy, já to teda nějak jako zásadně nesleduju, nebo ne zásadně, ale nějak jako, že bych byl nějaký obrovský fanoušek. Spíš jako fandím tomu Bitcoinu samozřejmě, ale já fandím té technologii, ale jako aby to spadlo na 3000, tak by se tam muselo stát něco ohromného, protože tam jsme se bavili o tom, že ten růst a i pokles především stojí na té poptávce a nabídce a musela by tam být nějaká ohromná imbalance. Jo? A viděli jsme, že ten propad šel i s ostatníma rizikovými aktivama. Jo? Šlo to s akciovými indexama. Takže samozřejmě může se to stát, ale myslím si, že ten Bitcoin na 3000, že by nespadl. A pokud by to spadlo na 5000, tak si myslím, že by to byla jako vynikající cena v uvozovkách. Já si myslím, že pravděpodobnější je ten scénář, že ten Bitcoin naopak vezme obrácený směr a půjde k těm 100 tisícům dolarů, jak někteří predikují, až na 3 tisíce. Jo, asi souhlas. Což samozřejmě může trvat, že jo, může to trvat klidně i pár let, ale už se zase tady ty názory množí, no, že Bitcoin čeká nová etapa a jo, tak to je každý měsíc, no. Že to začíná nová etapa. No. Tak jako halving s tím nic moc neudělal, nevím, co s tím něco udělá, no. Ale ten hype, který tam byl, že v roce 2016-17, tak ten už prostě je pryč. Jo. A ten hype bylo to, co dostalo tu cenu tam kam se dostala. Jo. Procentuálně 10 000% zhodnocení, takže za těch pár let, jo. A to je právě o tom, že tam ještě nebyly ty nějaký velký subjekty a
bylo to tak trošičku nafouknutý samozřejmě, to všichni víme. Souhlas. Tak otázky jsme vyčerpali, koukám, někdo ještě píše otázku, tak na ní počkáme a už je to tady. Aleš, zdravím, co si myslíte o RDS? Již nějakou dobu klesá, myslíte, že už je dole, nebo doporučujete s nákupem ještě počkat? Tak, co je to RDS? Tyk, a čeho, ale? Myslím na to, já si myslím, že mi to nic neříká. Tak ukáž, RDS. Royal Dutch Shell. A jasně, to je šelka. Jo. Jo, šelka, no tak asi to, co o všech ropných společnostech, no, že je to navázané na aktuálně zase COVID, pokles poptávky o ropě. No, hezká dividenda. Já si myslím, že šelka je jedna z těch společností, které jsou hodně stabilní na tom ropném trhu, mají pěkně diverzifikované to svoje portfolio mezi těžbou a zpracování té ropy. Jo, bohužel, jo, je to hodně navázané na tu komoditu. Těžko říct. Určitě firma za mě je hodně kvalitní, hodně peněz i vydělávají. Jo, cena dobrá, ale jestli to poroste, těžko říct. A nevím, kolik tam jsou ty píčka teď. No, asi souhlasím s tím, jak jsi říkal, vlastně ten nějaký zásadní fundament, který je teď hodně pod tlakem, a pokud se podíváme, sice je to nizozemská firma, ale v Americe právě ta výhra Bidena by nějak spíš favorizovala nějakou tu zelenou energii a odpuštění od těch emisí. A tohleto si myslím, že by se svezlo negativně na tom trendu všech těch energetických společností nebo těch ropných společností. Jo. A můžeme se podívat na ten trend, který tam je v podstatě od té doby, kdy se stabilizovala nějak cena ropy, jo? Protože tam byl výrazný propad všech těch ropných společností, ale ta stabilizace, tak jak ji vidíme na té ceně s ropou, tak nepřišla. Jo? A to je právě takový trochu varovný signál. Samozřejmě ta cena, za kterou to teď je, tak je to jako atraktivní, nebo zdá se to být atraktivní a z dlouhodobého hlediska to furt atraktivní podle mě být může, ale ty tlaky tam jako postupem času tam pravděpodobně porostou a oni hlavně potřebují ropu, aby byla na trochu vyšších úrovních, protože ta ropa za kolik je teďkon, tak tam je hrozně málo subjektů, který dokážou být nějak rentabilní. Jo. Tam fakt jenom střední východ, Saudská Arábie, Emiráty, Kuwait, Irán, tak Irák, to jsou firmy, které dokážou jako vydělat, no, tady na těch cenách, kde je teď, ale firmy jako Shell, tak já nevím, jestli Shell si, jak jsi říkal, že si těží sám svoji ropu. Jo, těží. Oni nedělají jenom ropu, oni dělají i zemní plyn, ale jo, mají i těžbu a mají i zpracování, jo, nevím teď v jakém poměru úplně, ale co jsem se na to kdysi díval, já jsem se na to díval tenkrát, jak byly ty výroprodeje, když byla ropa levná, tak šelka na tom nebyla nejhůř, jo? Měli to hezky diverzifikované, bohužel, jako vidíš sám, ta cena prostě není již kde kdy byla. Tady máme data od roku 2006, jo? Takže prostě... Jo, protože tady... že to může vybízet, no, k tomu nákupu, ale jako počkal bych si třeba na nějaký zprávy nebo na ten růst té ceny ropy, prostě něco, co by mi nějakým způsobem potvrdilo. Je lepší prostě koupit nebo já nevím, být součástí nějakého trendu a než prostě jako být nějaký ten jako zatvrdlej kontrarián a jít proti tomu hlavnímu směru proudu. On se říká, každá levná akce může být ještě levnější. Je to taková písnička, která jako vychází z mody a jako, že jo, teď sázíte na to, jestli najednou se nezačne znovu hrát na diskotékách. Tam většinou u těch ropných společností, nevím, jak to má šelka, ale většinou to bylo tak, že měli hodně vysoké dividendy, které samozřejmě teď, když jim poklesly zisky, musí katovat. Jo? A v momentě, kdy se ty dividendy snižují, tak samozřejmě ti investoři už tam čekají, už ty svoje aktiva nebo ty svoje finance přesilují do zajímavějších sektorů, jo? Což možná může být i tento případ. Jo? Každopádně, jak říkám, jo, firma je to určitě zajímavá, dobrá, ale to neznamená, že ta cena poroste. Já tam teda pozice nemám a
ani nemám nějaké ambice tam tvořit. Já přiznám se, že také na ty ropné společnosti, zatím se jim tak nějak jako vyhýbám, docela jsou pod tlakem. Právě kvůli tomu všemu, co se děje a jak si říkám na začátku, ten covid, poptávka a tak dále. Jo, když se mrkneme ještě v rychlosti na tu ropu, tak tam zatím vidíme, že to jde dolů. Bylo nějaké zasedání OPECu, ne? Nebo OPECu plus online, nezachytil jsi? Jo, proběh OPEC plus. V podstatě jako nic zásadního z toho nevzešlo. Něco nového. OPEC i nadále předpokládá, že od příštího roku začne zvyšovat produkci, což bude docela problém, protože Libie teďkon začala zvyšovat produkci, to se nečekalo. Furt tam je Irán, Kuwait, země, které vlastně nedodržovaly předtím ty produkční kvóty, takže musí to nějakým způsobem vykompenzovat. To, jestli to vykompenzují, tak to je taky vlastně hodně jeden velký otazník. Takže jako furt má ten trh docela dost problémů a jestli chtějí zvyšovat produkci, tak to právě v době, kdy ta pandemie nabírá jako nebo nesignalizuje to alespoň, že by se měla nějakým způsobem přibrzdit nebo zastavit v nejbližší době, tak je to samozřejmě hodně velký zásah pro tu poptávku a ani teda ta nabídka se tomu nepřizpůsobuje nějak. Jo. A samozřejmě i tam i ve hře jsou nějaký hlubší produkční škrty, ale to nikdo nechce z nich, protože ty škrty, které byly předtím, tak byly ohromný a jako musí nějak vydělávat peníze, že jo, samozřejmě. Takže je to jako samozřejmě otázka. Ale furt se potvrzuje to, co jsme se tady bavili vlastně už asi třetí týden, čtvrtý týden v kuse, že ta cena $40 to bude nějaký magnet a já si myslím, že do konce roku, pokud samozřejmě bude se měnit ta epidemiologická situace a tak dále, tak to tam bude mít velký vliv, ale do konce roku možná se ani od té 40-dolarovky třeba se hneme nějakou intradenní volatilitou, ale výraznějiš si myslím, že to bude nějaká férová cena pro ten trh. Mm-hmm. Určitě, takže min reverting strategie, oscilátory, ideální do takového prostředí. Jo. A super, za mě si myslím, že jsme probrali všechna aktuální témata. Další otázka už nám nepřišla. Štěpáne, máš ještě něco, co bys chtěl zmínit na dnešním webináři? Já myslím, že už asi dneska jsme to probrali všechno, co jsme potřebovali, takže asi pokud nemá někdo nějaký další dotaz, tak asi bych takže dobrý dneska. Dneska dobrý, výborný. Já ještě možná bych teda jednou si dovolil všechny pozvat na ten webinář, který budeme mít s klukama ve čtvrtek. Snad se k nám připojí už i Jarda. Je to k americkým volbám. Budeme probírat Joe Bidena, Donalda Trumpa, jejich soukromé životy, politické výstupy, všechno možné. Bude to hlavně o těch dvou a o jejich osobnostech. A protože víme, že to stejně lidi zajímá nejvíc. Kdo se na to ještě nepřihlásil, tak tady u nás jsou webináře a přihlašte se k té sérii amerických volebních speciálů. Tak je to 22.10. Kam tady máme něco 27.10. Ani nevím. Jaká chyba. Jo, ne, to je příští úterý. To je příští úterý. Nicméně to jsou tady ty naše prezidentské debaty a jejich speciály. To znamená, že po té debatě, která proběhne teď v noci ze středy na čtvrtek, budeme mít speciál 22. Zhrneme si tu debatu, co se na ní řešilo a budeme se zabývat, jak jsem říkal, Trumpem a Bidenem. Potom další webinář, kterému se tímto hlasíte, je ta volební noc, která proběhne 3.11., kdy budou ty prezenční volby, to znamená od dnes za 14 dní na tom webináři budeme mít Ondru Hartmana z FX Streetu, zkušeného obchodníka, takže určitě doporučuju ten jeho náhled, jak to vidí aktuálně s volbami a potom hned ve čtvrtek bude ještě jeden volební speciál, kde budeme rozebírat ty výsledky, které otázkou, jestli vůbec budou ještě k rozebrání, protože ty korespondenční hlasy se můžou sčítat ještě několik týdnů právě potom 3. listopadu. Takže toť pozvánka na příští čtvrtek a za nás to bude dneska všechno. Užijte si zbytek večera a budeme si zase příště těšit na viděnou, na slyšenou. Taky děkuju všem za účast dneska a hezký večer.